Jaký byl podle vás letošní ročník salonu? Tak podle mě byl docela dobrý, protože letos to bylo 25. výročí a myslím si, že těch jednotlivých akcí bylo opravdu hodně. Kdybych to měl vyjmenovat, tak v průběhu týdne jsme měli různé turnaje v pokru, v Pexesu, pak dále byly hry nižšího a vyššího gymnázia a dnes v pátek jsme mohli vidět i kandidátské scénky na příští rok a vystoupení nižšího a vyššího salonu. Takže já si myslím, že těch příležitostí, kdy se studenti mohli ukázat, bylo opravdu hodně. Jaké to obnáší starosti, to pořádání salonu? Tak starosti to obnáší opravdu hodně, protože největší problémem, bych řekl, je sehrát tu třídu. Každý samozřejmě má své názory a své nápady a řekl bych opravdu největším problémem je dát to nějak dohromady, aby jsme se sešli v těch jednotlivých názorech a tak dále a tak dále. Jak se ti líbí letošní salon? Tak salon je to určitě zábava pro všechny, kdo tady studují, nestudují, pro absolventy. Pro nový příchozí žáky je to určitě zábava, něco nového. Ukáže tady krásně spolupráce v celkově tříd i jednotlivců, dovednosti různý. Tak podle mě jako ten začátek byl takovej trošku horší, ale je to čím dál tím lepší a dneska konec snad bude dobrý. Letošní salon je opravdu zajímavý, je tam plno novinek, například i bobsový turnaj, ten mě velice bavil a zúčastnil jsem se ho. No a já si myslím, že určitě jako téma bylo zvolený dobře a Bavím se na to, že jsem tady první rok, tak jako určitě jsem se bavil dobře. Zapojil ses nějak do salonu a jestli jo, tak jak? No, zúčastnil jsem se pokrového turnaje a pak jsme taky skončili s kamarádem s Ondrou Prudilem na druhém místě v Xboxovém turnaji. No, oproti minulým ročníkům jsem se účastnil snad každé scénky, co tak vím, ale jako jo, podporuji, no samozřejmě naši třídu, takže... Ano, byli jsme třeba na pokrovém turnaji. Tam jsme moc neuspěli, ale to bys nevadí, teďka budeme mít tři. Vyhráli na plné čáře. Ano, zapojil. Kostýmový den a máme kandidátskou scénku připravenou pro příští rok. Jak hodnotíš letošní salon oproti tomu minulému? Vždycky je to trošku něco jiného. Jo, ta třída, co to pořádala loni, tak na gymnáziu strávila předchozích 7 let, takže určitě věděli, do čeho jdou, ale každý to téma je trošku něčím specifické, takže si myslím, že každý ten salon má něco do sebe a nerad bych hodnotil, jestli je některý salon lepší nebo horší. Myslím si, že každý je něčím odlišný.